Pojďme,
pojď, pojď. Na pět můj. Ty kde? Na pět můj. Na pět můj. Na pět můj. Háj, Honzo. Ale Honzo, že není čet. Ne, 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 čas! Třeba tu nepojďme tome! Vrátej! Jo! Dívi! Roce nahoru! Hrení roce! Vrátej! Můžeme rozkočit mezi vama! Oj! Oj! Sílo! Sílo! Oj! Oj! Rady, máš za sebou pilota! Nebude to na dělovi! Blokuj ho! Blokuj ho! Boj! Počíte! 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 Pojďte! Dobře, stavě! Dobře, prezidente, prezidente, prezidente. Kralnice hrají tedy ve čtyřech. Plus Blankák samozřejmě. Ale jestli 25 minut hrubýho času. Už je Telnice v pěti. Takže Kuřimští budou hrát v pěti. Prima, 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 prima
mluvíme! Boj! Boj! Jedem, hoši, pojďte. Na piču, měl jsi tam jeho na procedy. Dobrý, teď už no. Pokračuj! Poločasu. Hlásí rozhodčí. Takže Kuřim bude prohrál dohrávat v pěti. Pojď, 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 poj